Ne. No me přestaň, já už jsem něco říkal kvůli tomuhle, ne? Ondro, dopad! Co děláš? Dopad! Musí to dopadnout jednou na zem. To neřeš, musí to dopadnout jednou na zem, znovu. To nebylo aut, ne? Jo, to bylo za Modrou, tak to je aut, kluci. Nemůžete, při podání nemůžete, kluci. Tím pádem to je 1-9. Kluci, stop. Nemůže při podání takhle mu pomoct. To je pro...